Ahoj, jmenuji se Klára Belková, je mi 23 let, momentálně bydlím v druhém městě v Praze a přihlásila jsem se proto, že mám ráda adrenalin a nové lidi. Při řízení se licujem skoro každý ráno, když jedu autem do práce. Když je tam místa 2x2 metry, tak ne. Co má každé auto? Každé auto má svého řidiče. Automat nebo manuál? Určitě radši manuál. Auto, velký nebo malý, stačíme tak akorát přejít do města. Co tankuju? Já netankuju, mě tankuje přítel.